Perdi la tombe. Avec la résistance, les uns les autres peuvent être attirés. Mandat de pour le parquet. Ah, c'est donc bien. Ah, bien. Si, là, et na pot. Ah, oui, il y a des tomates. Ne málo, protože jak ztratil, ale to nevadí si myslím, to je v pohodě. Ano, ano, Ukojecký se s tou vědí, tak ti tady jsou pěkně zasvítil. Tak pojď, pojď do míje. Mladší. Tam to vypadá, jako bylo všechno v pořádku. A teď to bude silná stránka. Nejcennější vojce, vedení. Vedení SDH. Luclavice. Teď víte tu přelobu, jak se tam má namotávat. No to je opravdu vidět, že to je rutina. Ano, přesně, trošku pozbuzovat. Teď tady zase to by se muselo stát, aby nedali první. To by tam ty hlídce museli nechat, ale šolí možná trošku po tího okamžiku a nervozity. Ale toho to dohná pohledný. A teď je to zpět do cíle a čas. Čas je úplně další. 1.10.72. Máme potvrzeno bílý prapor.